Tak, přečti to. Ahoj, kluku. Je mi líto, že jsi nemocný. Co ti je? Mám přijet a léčit tě. Posílám ti Video. video té bouře na Madeira. Madeiře, co jsme byli ještě ti napíší mi děda. Tak hele, tady ti děda poslal video, tak se na něj klikneme. To je ta bouřka na té Madejře. Víš, jak ti říkali? Do you remember that? Tak, nejdřív to otevřem, takhle to uložíme, pak čas. A save. Tak si to otevřeme, až to stáhne, jo? Hele, tak si to otevřem. Mamíně, už nebaví moc, už psát. No, píšeš už 3/4 hodiny, to je docela dlouho, už si otevřel 12 mailů, to je docela dobrý. Tak hele, teď jenom si pustíš to, hele, už to je vtažený, 0 seconds left open. Come on, open when done. Yes, that would be it. Ooh, that's gonna be spooky. Whoa. Počkej. No, psal, že ti posílá video, ne, děda. To je opačně. No to opačně, viď? Neotočíme to takhle. No tak tadyhle do kamery řekni, dědo, musíš to příště otočit nebo natáčet opačně. Dědo, Tady, tady, tady. musíš to natáčet opačně. Ne. Ne, takhle. Počkej. Ta je, viď? Jsou vlny. Tam, kdyby si byl, tak to by si nepřežil. To se divím. Tak tady ještě můžeš ještě něco říct dědovi, já to nahrávám a pošlu mu to tady. Dědo, prosím příště. To už mu řekl, Jako... řekni něco jiného. Ahoj, dědo. Prosím přijeď, abys mě uzdravil, protože mě to kašlání není vůbec příjemný. Řekni, že máš laryngitidu. A že mám larynx. Tak jo, tak bye bye. Ahoj. Love you. One second.